končí, vysloutí, počkáme, jo. Dobrý. Tak uvidíme, co pán. Co pán? Uvidíme, jak se to bude pánovi líbit. No přesně, no. Případně tam Kolínka ještě má někoho dalšího, ale hodně často prostě ty lidi kouknou a jdou dál. No to víte, že nabídek hodně, tak... Právě, že asi nabídek hodně, že jo. Takže konkurence je teďka silnější a silnější. No. A pak je spousta třeba hypoték, který už se skoro rovnají těm nájmům. Přesně tak, právě no. Pojď. Takhle vezmu. No. Ještě jednou. Tak tady je druhý byt. Tam to funguje pořád dobrý, jo? No, tam je to dobrý. Teď ta koupelna